OK, máme tu další den a já právě vyrážím přímo do Slovákia Ringu konečně. Ještě jsem si dal snídaní, jsem měl ještě pizzu od včerejška. No a pak jsem si koupil nějaký pití, tady se zdraví samozřejmě. Stál jsem v 6 hodin, aby se to všechno stíhalo. Každopádně teď už teda vyrážíme, no a jsem zvědavý velmi, kolik z vás tam dorazí, protože celkem dost lidí tam psalo různě do komentářů a takže tam bude, takže jsem na to moc zvědavý. Dobře, takže jedeme. OK, takže konečně jsem dorazil na místo, už mám zaparkováno a teď jdu konečně dovnitř. OK, už jsem zase zpátky v autě, nevím úplně kolik moc jsem toho natočil z dneška, ale celkově opravdu jsem spíš točil záběry nějaký, co jsem měl teď půjčený gimbal, což bylo hodně zajímavý, sice se s tím ještě musím trochu víc naučit, ale byla to první možnost si to vůbec vyzkoušet, doufám, že už jsem se s tím víc to natrénoval a ten další den to s tím třeba natočím víc, ale každopádně musím říct, že to je super věcička, je to úplně neskutečný, co to všechno umí, ale každopádně prostě ta stabilizace. Jako to je úplně stejné než prostě takhle foťák. Každopádně jako uvidíme. Takže nevím úplně kolik z toho dneska bude celkově z toho Slovákia Ringu těch záběrů a tak dále, ale to se uvidí. Já ani nemám vůbec momentálně představu, jak to bude jakoby do kolika videí rozdělený, jestli bude jedno video zase každého dne, nebo jestli to bude dohromady s více, já vůbec nevím, prostě uvidíme. Nechám to tak nějak otevřený hlavně, abych natočil všechno, co je potřeba. Ale nějak jsem moc rád, že jsem tam tady byl, protože ten první den, aspoň teďkon v tu sobotu, tak vás tady bylo docela hodně, co jsem potkal. Jako já jsem si vůbec nebyl jistý, kolik z vás tady dorazí, protože přece jenom ještě jsem zatím nebyl na žádný takovýhle akci, prostě mimo Prahu, ale docela mě překvapilo, kolik z vás tady dorazilo, takže super. A někteří z vás mě tam potkali i prostě, že to ani nečekali, že tady budu, že protože já jsem si tu poznámku udělal i celkem jako, řekněme, ne až tak úplně s předstihem, takže někteří už tady měli v plánu jít a už mě prostě potkali tady jenom nezávisle na té pozvánce, takže super. Jako. Já teďka nejdu na ubytování, nakonec dneska nebudu spát v Bratislavě, ale tady blíže, takže to potom nebude tak daleko. No a zítra jsem zvědavý, kolik z vás zase dorazí. Zítra je v plánu zase tady prostě být na té akci, nevím vůbec, kolik z toho zase zítra natočím. Dost pravděpodobně to hodím do stejného videa. Pokud se mnou máte jakoukoliv fotku z dneška nebo budete mít ze zítřka, tak to určitě neváhejte hodit na Instagram a označit mě tam, můj profil se neček 11, protože je to fajn, když tak potom vidím ty vaše fotky všechny možný. Myslím si, že to je super, takže určitě neváhejte tam házet fotky na ten Instagram a označovat to. OK, hele, tak jo. Takže já teďka jdu teda na to ubytování a myslím si, že pro dnešek je to asi všechno. Takže čau!